prdele, nebo to do prdele. Grenade out. A to, že odpočíval na vedlejší. Tím jdete za čáru. Za jakou? Nevidíte ji? Rozhodněte se, já jedu. No tak co tam máváš těma rukama? No, já už barvy moc nerozeznám, ale zvládám to. Máš má slnečko dávno spát, když odchybneš kam točí. Naposled viděl tě v cestě stát, tak zmizela mu z očí. Lek jsem se. No, málem zahájil novou kariéru, co by okrasa na kapotě. A teď nás bude přežovat. Do prdele! Je to jeho vina, takový hovado! Vy potřebujete nové auto, to je ale náhodička. Nebouraný, ve skvělém stavu a po prvním majiteli říkáš, jo? Zrovna mají jedno takový naproti v autobazáru. Měl bych ho koupit dřív, než mě předběhnou. Na, podrž mi pivo. Já to vozidlo napřed pořádně prověřím v naší databázi. Prověřte si auto na Cebia.cz. Mám pro vás 100 korun slevu s kódem odchyt. A to jsou 3 litry benzínu pro vaše fáro. Tak ty vole, ale... No, tohle není hezký. Já vím, jsem blbeček. A kolosální pitomec. A sobecký jouda. A smraďoch. Největší smraďoch, co znám. Odbočte vpravo a potom odbočte vlevo. Dobrý, no. Šofer kamionu. Tutut. Stříkaj! Za všechno můžou ty prokletý značky.
Babe, wake up, there's a truck I'm sorry, it was funny. Taky si mě mohl svést domů. Ty buď rád, že jsem tě tam nepřejel. Devítko, vraťte se, končí vám výpuční doba lodičky. Šéfe, ale máme jenom 8 lodí. Šestka máte v tomhle. Vy máte smlouvu. Po 800 metrech. Odbočte vpravo. Šetříme. No vidím, no. Protože tady je černo i zadní. Ty seš teda. Ať se tolik nenamáhají ty žárovky. To jsou ty šetrní, ty stojí najlám. Baka. Už nestihli. Nestihli se, podívej, už je červená. Tak tam blikláš teď. Ochrana videosouboru. Má srnečko dávno spát, dnes máme půlnoc temnou. Do řeky vstoupíš i 1000krát, však pod fokus jen jednou.